Institut klinické a experimentální medicíny, tak zní celý název instituce, podle které se jmenuje zastávka IKEM. Ale vlastně se jedná o dvě zastávky. Obě nástupiště sice leží na ulici Vídeňská, která vede od nemocnice Krč přes zelené domky na konec Prahy, ale jsou dost daleko od sebe. Nástupiště ve směru do Prahy, odkud jezdí autobusy na Budějovickou nebo Kačerov, je u severozápadního rohu institutu u vizuálně zajímavé protihlukové stěny. To můžeme samozřejmě projít a dostat se do areálu nemocnice, který se táhne na sever skrz různé další ústavy až k nemocnici Krč. Nebo se můžeme vydat po chodníku u silnice a dojít na vedlejší zastávku Ústav mateřství. A dokonce i na druhé straně ulice Vídeňské za protihlukovými stromy najdeme několik paneláků a školu. Za zajímavější se ale snad dá považovat zastávka ve směru z Prahy, která je odtud zhruba stejně daleko jako Ústav mateřství, akorát na druhou stranu. Zastávka je za křižovatkou, ze které vede ulice k zelené louce, která ukončuje celý komplex nemocnic a začíná malou moderní čtvrť Zelené údolí. Díky protihlukové stěně se to zase nemusí zdát, ale tento směr zastávky IKEM slouží v největší míře právě tomuto sídlišti. Na druhé straně zastávky je jednak krásná louka, potom další sídliště Jalový dvůr a taky trochu za rohem vedlejší zastávka v Lískách. Přes tu zastávku totiž přijíždějí městské autobusy 193 a 114, které pak musí vykonat dvojzatáčku a napojit se na Vídeňskou. Mimo to jezdí na zastávku IKEM i mnoho příměstských autobusů na Jesenici, Psáry nebo Jílové u Prahy, které využívají Vídeňskou v obou směrech. Zastávka se hodnotí opravdu těžko, protože nabízí hrozně moc různých úhlů pohledu, což není nutně špatně, ale moc dobře to taky nepůsobí. Takže za nejednotvárnost 80%.